Tak ahoj. Já vás zase všechny zdravím po nějaké době. To nějakou dobu bylo docela hodně, tak jsem se nikam nedostal a dneska jsem končil v práci ve 12. Říkal, že se půjdu projít. Takové toulání dneska se nějakou trasu, mají vočko. Jel jsem z práce, kde kousek do jedné vesnice a tam tu jdu pěšky. No a uvidím, kudma to vemu. A jak to vemu. Tak prostě je trošku na chvilku se odreagovat. Chci nějakou svačinku. Vařit kafičko. V klidu vypít. No a pak zase rum. A zítra zase do práce. A podat tak dokola. Tak jo, tak jestli chcete, tak pojďte dneska se mnou.
Tak, já jsem zpátky. Já jsem si dal malou svačinku, vypil jsem si kafe a mizím domů, jsem tady hned nad Falikovicema, vzhledem k tomu, že přichází bouřka, tak to zabalím a jdu domů. Takže tak, takže doufám, že se vám dnešní krátká procházka líbila. Jestli jo, dejte like, napište nějaký komentář a doufám, že se brzy zase uvidíme. Tak se mějte, ahoj!